Je. Pardon. Dáma má přednost. Och. Oh. Bože, odpusť. Oh. Ano. Trávicí trakt je v pořádku. No co, kdo prdí, zdraví si tvrdí. Vážení, mohu vás poprosit o svolení vypustit ducha? Co je? Myslíš, že jsem to neslyšel? Ježíš, tak to pust. To nejde, teď mám průjem. To nemůžu pokoušet. Kdo jsi to prdnul? Já to nebyl. O bože, děkuji ti. A ty plyny budou jednou můj osud. Je, co to bylo? Nezvonil někdo?